Dámy a pánové, děti v šavěku, vítám vás zpátky u 13. partu na hru Just Cause 2. A plán pro dnešní epizodu je asi takovej, že... No, tady doděláme ty tři vedlejšáky, co tu pro ty komunisty máme. O, oprava. Okej, tak jo. Změna plánu. Uděláme tady těch pět vedlejšáků, co tu máme pro komunisty a možná ještě načneme... Nebo... God damn it, v téhle oblasti jich je 6. OK, uděláme minimálně 5 vedlejšáků a možná načneme nějaký starý lens těch. Tady lens ten a potom když tak tady lens ty nějaký. Takže, OK, jdeme na to. I suspect this will be a walk in the park for someone like you. But I need someone to help destroy a military base for the Reapers. You will be using our helicopter, which will be piloted by our pilot. So just hang on, comrade. Heh. Hang on. Ooh. Grapple onto the helicopter's hull, and hang on until you reach the destination. Okie dokie, granatomet. Nice. Už se mi tato mise líbí. Ale... Proč si tam nemůžu prostě zaletět sám? A? Odpovíš? Asi ne, co? OK. Nebo si tam prostě kreplhukovat? Kreplhukovat lomeno padákovat? Určitě mají nějaký důvod. Those jet fighters, comrade. They pose the biggest threat to us. Destroy them for me. Co, tady ty? Heh! Jelikož to je zase na 100%, tak tu nikdo není. Okej, okay, moc nízko. Moc vedle. Oh, fuck. Oh, shit, ten už hoří. Ještě jednou. Fajn, tak teďko ještě jednou. Fucking hell! OK, tak teďko zastav. Teďko zastavíš. Stoj! Vážně ty vole, zastaví se parchant u každýho, jenom ne u tadyhlenství, který se rovná chce, aby zastavil. Tenhle člověk, fakt že jo. Ah, fuck you. Tam solo. Dobrý. Špatný. Dobrý. A ještě tohle. Moc nízko. Akorát. Akorát, že už mi došly tam ty gráty, tak použij aspoň tyhle. OK, a kde je můj podvaz? Oh, cool. Že tenhle sem vrtulník už nemůžu použít, a? God damn it, OK. Kde je další mise? Je docela kousek. Ale i tak, time skip. One of our information sluts. Loose women we have whoring around army officials. Has found out that three government helicopters are about to take off and destroy one of our silos. I want you to stop them, comrade. The contents of the silo is not your ordinary grain. Ah, takže heroin. I see. Ale zajímalo by mě, jestli to taky byla Stacy, jako posledně. Kdo ví. Tak fajn, zničit pár vrtulníků, pšš, není problém. Kde bych trval i bez tady lensového vrtulníku, ale hej. Když už nám ho sem dali, tak přece neodmítnu, ne? Jak urazil. Jdu na to, soudružko. Sláva Sovětskému svazu a whatever. Štěstí, že mají ty SAM zničený. Dobrý, jeden down. OK, tak ještě nejdown, to fuck.
Head it out. Dále je tenhle down. A ještě tady ten fucker. Nice. You are a true friend of the cause. Yeehaw! Tak jo, a teď konc. Úplně v opačným směrem je další mise. Zase, že poblíž nic moc nemám. Jako žádnou tu oblast, kde by nás mohl dropnout, nemám obsazenou. Oh well, tak zase timeskip. Please listen carefully, comrade. An associate of ours has been missing for a while. We have recently learned that an extortion gang is holding him for ransom at the harbor. You must free him for our Scorpio. Vidíte? Tohle jsem chtěl slyšet od těch komunistů, od anarchistů. Že jo, tady Lensen Cápek má u sebe hodně důležitý PRAčko, potřebujeme, aby si ho osvobodil a dovezl zase k nám. Ale ne, fakří ho akorát chtěl, abych z něj stáhnul všechny věci a zase fuck offnul, nechat ho popravit. A nejmu actually chtěj pomoct. By the way, důvod, proč to tady je takhle všechno zničený, je... Well, když jsem tady Turima prolítával na tu misi, tak jsem si tady trošku zastřílel. Menší lovecká sezóna, ej? Tak jo, sebrat co se dá. Zpátky sem. Schválně. Přežije to, když to rozstřelím raketometem? Snad jo. Ne, zdá se, že ne. Nebo jako, jo, přežije to, ale... Stejně tak to přežije i ten kontejner. Takže... Je. Oh well. Z toho vrtulníku sám přistane, tady si ještě seberu tohle. Děkuji. Nice. Quickly, get me out of here before these fools get back. They'll kill me, huh? Oh, najednou. Najednou se teda vyhodí do vzduchu, co? Okej, kde jsem přistál? Holy shit. Tady. Tak jo, ale nejdřív jsem tady ještě viděl jakéhosi dalšího plukovníka, či koho. To přece nemůžu nechat jen tak, že? No já sakra věděl, že tady někde bude. Já to věděl. Tak jo. A je potom na čištění pana usnadní práci? Přesně tak, soudruhu. Čas odsaď vypadnout. Odsevotka asi nemůže. Vzhledem k tomu, že ten vrtulník je jenom pro jedno. OK, tak kudy má odsev zmizíme? Může do tamtoho vrtulníku pro více roli lidí? Snad jo. Schválně, zkusím. Jestli ne, no, tak teda půjdeme do toho auta, no. Jo, co teda, naskočíš? Jehehe, už jde. No pojď, dělej, nales. Dobrý, vyzíme. Mějte se tu pěkně, kreté. Jo, kde pak máme drop-off? No, někde tam lens. Oh yeah. This is good.
Škoda, že to nemá ve dveřích rotočák, nebo 50, nebo nějaký kulomet. To by bylo docela dobrý, kdyby si za to fucker sednul a střílel by po nich, ale... Eh, oh well, nejde to tak, že bychom to potřebovali, vzhledem k tomu, že... po nás snad nikdo nejde ani, takže... jo. Tak jo, fakři, připravte se na přistání. Jo, co tady len si tady dělají? No, super, to jsem vždycky chtěl. Tak jo, tohle bychom dali. To je taky tady zničeno pár věcí. Počkat, to jsem nechtěl, Scorpio. Chtěl jsem kapar z krátu si hodit. Nice. Je, fuck it, tak už si to tady dočistíme. Pokud teda... budu vědět, kde jsou všechny věci. OK, tady weapon part. Ty jsou dost dobrý. Oj, fuck off. Dobrý. Aha, tam nahoře taky většinou bývají. Ale tentokrát tady nejsou. Já, tady je vehicle part. Nice, nice. A to jsme teprve na 50, takže... yeah, tady toho bude docela dost, takže... A kdeže je další mise? Ready? OK, cool, time skip. It is a glorious fact that the Reaper's ranks are growing. But we need to feed our young recruits. We have word of a truck of canned food headed towards a government army base. Can you help us fill the bellies of our young revolutionaries? Jaký toč překvapení. Komunisti hladovějí. Kdo by to byl čekal? OK, dali mi nějaký vehikl nebo něco? Ne. OK. Skútr tak to nechci. A tak proto. Že my si ten truck máme ukrást. OK, OK. Heh. Si tak úplně nepočítali s tím, že to bude zničený, co? Tak jo, pady odsaď. OK, ještě jednou. A jdeme na to. A for fuck's sake. OK, asi budu potřebovat GPSku. OK, pro mě. Hej, body armor. A druhý, kateo. A tady oprava, řekl bych. Yeah. Tak jo, hlavně bacha, hlavně ať mi nic nespadne, jako to bylo na tom ostroji, jak to tam ovládá Japonci. Byl bych docela nerad, kdyby mě zase odhalili, takže... Pako! OK, OK, jenom menší zatáčka. Toho si nikdo nevšimne. No, zatáčka, odbočka spíš, ale... Asi taky soudruzi tak úplně nepočítali s tím, že, well, setřesu své pronásledovatele takhle brzy, jak tam furt nechali ten roadblock. Jo, dobrý, hlavně to tady teďko dostat dolů. A již by mi spadla jediná krabice. Nice. Jakhle to má vypadat? Přímo ukázkové. Nemůžu si tady zapnout autopilota? Asi ne. No nic, no nic. A i tamhle je nějaká bedinka. Tak já tu si ještě seberu. Zůstaň. Oh.
Nice. A můžeme dál. Ještě žádný roadblock nevidím. Dobrý znamení. Shit, tady má checkpoint. Fuck it, 20 je to už celkem kousek, takže YOLO. Možná, že... shit. Doufal jsem, že když se mu zkusím vyhnout poploukem, tak... Well, mě nevidí. Kurva, drát roadblock. Seru na to. Jen už rozrazím. kurva. Hlep, teďko chci doprava. Prava. Jo, víte, že si ničíte vlastní trak, že jo? Idioti. Hej, tady další... Ne, to je jenom checkpoint. God damn it. No, si jinak mě viděli, skvělý. Co, dostanu se tam tudy má, nebo... Oficiální cestě ne. Naštěstí, je tu ještě neoficiální cesta. Ta, kterou si udělám já. Aspoň doufám. Prosím. Okej, zatím dobrý. So far so good. Co, vyjede to? Nope. Well, musíme po pláži. Spadlo něco? Nope. Dobrý je to. Dobrý. Dobrý, je to v pohodě. Nice, zase, že tu je nějaká rampa. Nebo ne? Jo, je. Nebo no, rampa takový. OK, tak to asi není určený pro traky. God damn it. Tak tady jsme nutrima. To je širší, než jsem čekal. To rád vidím. Příjemné překvapení. To teda jo. No, tady to máte, soudruzi. Mějte se. Food for the recruits. These young men and women will never forget your fearless action. Tak jo, ještě tady zničíme si pár věciček a jdeme na tu další misi, která je hnedka tady jen zvedla, takže super. Jo, hlap. Armor, nice. Jo, tohohle se už můžu zbavit, super. No hej, to jim krásně vyšlo, že to je hnedka vedle další mise. Tak jdeme dál. Smell the air, Scorpio. That is the smell of fear. The Panao government's fear. Of blood and quivering and dissipation. My sources tell me they are experimenting on some chemical gas they will use to subdue the people. Our enemy cannot be allowed such an advantage. You must go there, comrade, and retrieve the three vital elements from which the chemical is designed. But remember, these liquids must be kept cold. Really cold. Otherwise, they will evaporate to nothing. And nothing will come of nothing, Scorpio. Takže krademe další chemikálie, huh?
OK. By the way, nevím proč, ale mám takový pocit, že ten model toho mikrobusu je z Far Cry 2, protože ve Far Cry 2 tam taky měli na boku ty mapy. I can already think of many uses for a government stuck in a chemical stupor. Unable to move. Unable to motivate even the slightest self-preserving action. A willing and terrified lump of flesh. Just for me. I hope this new gas is all as cracked up to be. Grubby. Takže plán je jasný. Dostat se do továrny na plyn, zabít každého, kdo se mi postaví do cesty, ukrást plyn a zdrhat. Zní celkem jednoduché, ne? Jednoduchý plán. Takový mám nejradši. For fuck's sake. Někde tady přistát. Hlavně potichu a nepozorovaně, protože tadyhle to je samozřejmě stealth mise. Nikdo nás tu nesmí vidět. Jako zasraný ninja. Kubánský ninja, goddammit, už nás podhalili. A nic. Fuck off. OK, laboratoř, co si mám udělat? Granát? No, asi jo. Yep. Fuck off. Jasný, ještě dvě. Jdeme na to. Hop, když už tu jsem. Ať mám to čištění potom. No je co jednodušší. Jedna. Bude stačit? Ne, zase že ne. A tady dáme rovnou dvě. Au. Zase, že jedna by stačila. Je to mne! Kde mi Scorpio? Oh. Upgradeněný kulomet? Má o dost větší kadenci. Kdo by to byl čekal, hej? Tak jo. Co, vytáhneme ho? Jo, bohužel ne. Ale zase, že je stejnak po něm, takže... účel to splnilo. Jíha! Jasný. Sniper, fuck off. Zničit centrigánu. A vyhýlovat se. Nice. Thank you, comrade. Now retrieve the last sample. No, tady někdo? Wow! Někdo tu je. The scientist, comrade. He's making a run for it. He has one of the samples. Don't let him get away. Fucking hell. OK, jdu si pro něj. Stay away from one. Idiot. Yes, the brainiac dropped the sample. Pick it up, comrade. Mám to. And that's a full house. Now bring them to Bolo. But don't let the temperature rise too much or they'll evaporate. Ah, shit. Takže co, mám si kurevsky pospíšit? Jako dávalo by to smysl, ne? They want their chemicals back, comrade. Be careful and remember to keep the chemicals on ice. Okay. Time to get out of here. A jo, no jo. Hej, přinesu ti rovnou bojový vrtulník. Hey, if he bleeds, we can sure kill him. Oh, fuck off.
Hej, dobrý. Aha, netrpěl. Idiot. Co to já, jo? Nebylo by rychlejší prostě vyskočit? Až budeme nad tím. Tady můžou dát všem rakety? To je jedno. Protočáky bohatě postačej. Obzvlášť teďko, když už, well, po nás nikdo nejde. Shit. I would never. Ah, shit. Ok, vrtulník je moc pomalej, musíme si pospíšit. Ale jak to, že? Co se chrám, myslíš, že dělám? Přesně tak. Chill. Chill, to je přesně to, co by ty chemikálie měly dělat. Jsme tady. Je to mrazák? Pro vás vše dobro, doufám, že jo. Boom. Excellent work, Scorpio. We shall put these to good use. I have no doubt you will. Přesně tak. Tak jo, chemický heist úspěšně za námi. Strhneme hlavu? Nope, na motorce asi ne. No nic, tak hej. Máme ještě dost času na jednu. There are ordinary enemies of the people and extraordinary. The airbase commander Ace Hamza is one of the latter. And I want him deeply humiliated. I want you to steal one of the planes from his base and attack another government base with it. That way the bastard Hamza will be punished by his own people. Útok pod falešnou vlajkou? To se mi líbí. Dobrý, tady jen co se chtěl udělat už hodně dlouhou dobu. Přepnout si Desert Eagle do pravačky. A do levačky SMGčko. Oh, would you look at that? Tak jo, krok číslo jedna, musím zničit, jestli tady má nějaký SAM. Pojďte fakt, no, pojďte, pojďte. Tak jo, ten vrtulník. Ten musí jít jako první. No. Hej! Jak to, že furt střílel? The hell? Tak jo, chvilku si počkat, kde pak máme vrtulníček? Fuck off. Tamhle. Uhuhu. Ty jsi naser. Ok, to už hoří, to už hoří. Špatný. Tohle, mají tady oni vůbec SAM? Hnedka zjistíme. Čtyři. Dobrý. Mají tu SAM! Teď už ne. Aspoň teda doufám. Ještě to tady pročistíme. Nebo no. Spíš použijeme tady sem vrtulník jako takovou návnadu. Zase, že to tady už je čistý. To potom teda jo. Ale tady jen vidím ještě, že tu máme
Nějakou krabičku? Peníze, nice. A tamhle nad tím, ono nad tím, za tím letadlem. Jsem taky viděl nějakou krabičku. Bych si taky moc rád sebral. S tím, že tady... Tady jsou dvě věci. První, krabička. Druhý, věcička, co dělá bumy bum bum. Hlap, hlap. Bum. Bum. Time to transport fuel now, you pipeline jerks. Tak jo. Tadyhle to jenom odstraníme z letové dráhy. Parchanti prostě nedají pokoj, jo? Tak jo, abychom měli. Tadyhle nahoře si ještě sebrme krabičku, která je... A tak, a tady. Super. Hop. Hm? O, vyhrá další. Nice, to rád vidím. Sakra, máme už dost... A ještě nemáme. Ještě někde sehnat 4. A budeme mít na finální upgrade. S radostí. Albo ještě z kilaků? Holy shit, kráš to je. Au! Au, na území těch kapitalistů, aha. OK, OK. To mě zajímalo, jak na to budu muset zautočit, jenom tam prostě střílel, nebo jak šlo něco zničit? Vážně na mě patří posílaj vrtulník. Kdy jsem ve stíhačce? Vážně. K čemu jim bude? Takový. Stíhačky jsou tak trošku přírodní predátoři všech vrtulníků a helikoptér, a ne? Jak co, moc už na dohled? Možná? Jo, už to vidím, už to vidím. OK, tak co tady musím zničit? No tak jo, dáme a pánové, tadyhle to teda už bude všechno pro... Proč za mnou letí? No každopádně, tadyhle to teda už bude všechno pro dnešní epizodu. Já doufám, že se vám dnešní epizoda líbila. Jestli jo, taky se nechte like, to vždycky rozhodně potěší. Já se s váma uvidím doufám co nejdřív dalšího partu, kde teda doděláme tadyhle z těch... Tadyhle z ty tři poslední mise pro komunisty a... Jo, potom už konečně po dlouhé době budeme na tu hlavní příběhovou linku, takže hej, na to se můžete rozhodně těšit, zatím se mějte a naserte si.